Nový velkoryse pojatý rekreační objekt v klidné části Trutnova je doslova splněným snem jeho majitelů. Ti jej zařídili tak, aby dovolené v Podkrkonoší mohli trávit se svými přáteli. V domě proto vytvořili 5 samostatných rodinných pokojů s vlastními koupelnami. Dokonalý komfort ještě umocnili zařízením obytného podkroví, dětské herny a wellness zóny s venkovním bazénem, saunou a výhřivkou. S výsledkem byli natolik spokojení, že se rozhodli chatu pronajímat. Jedinou vadou na kráse byly vysoké náklady na provoz kvůli bazénu, výhřivce a elektrickému podlahovému vytápění v celé budově. Majitelé se proto rozhodli nainstalovat na střechu solární elektrárnu. V S-Power Energy jsme jim doporučili posílenou sestavu S-Power Midi. Tento bateriový systém u našich zákazníků dlouhodobě boduje ideálním poměrem cena-výkon a perfektně se hodí i pro tento dům. S ohledem na jeho velikost a spotřebu jsme jen navýšili počet fotovoltaických panelů i kapacitu bateriového úložiště. Na jižně orientovanou střechu jsme umístili 24 dokonale černých panelů o instalovaném výkonu 8,64 kW. Ročně taková elektrárna vyrobí bezmála až 9 MWh zelené elektřiny. Třífázový hybridní střídač Goodwee pak nasměruje tam, kde bude nejvíc potřeba, nebo přebytky uloží do litiových baterií Ryzen, se kterými je dokonale kompatibilní. Bateriové úložiště o celkové kapacitě 14,8 kWh je vybaveno vlastní řídicí jednotkou, která zajišťuje efektivní vybíjení po jednotlivých modulech. I díky tomu výrobce garantuje životnost 5,5 tisíce nabíjecích cyklů. Sestavu doplňuje ještě inteligentní regulátor AZ Router Home, který využívá přebytky energie k ohřevu vody nebo k čištění výřivky. Instalace veškerých technologií nám i v nepříznivém počasí zabrala pouhé 3 dny. Podle našich propočtů by náklady na provoz domu měly díky elektrárně klesnout až o 24 tisíc korun ročně. Investice se tak majitelům vrátí už za necelých 11 let. Návratnost urychlila i úspěšně získaná dotace ve výši 155 tisíc korun, kterou kompletně vyřídila naše společnost. Možná to nebude dlouho trvat a na místo činu se znovu vrátíme. Už teď se totiž rodí plán na instalaci dobíjecí stanice pro elektromobil.